sobě ještě nenašli cestu a nevím. Myslím si, že to je... Není to jenom z mý strany. Musí to být obou strany nějak, ta snaha. To je asi všechno, no. Laďo, snažíš se... mně připadá, že to strašně rychle vzdáváš. Najít si k lidem cestu. To je možný. Spíš, nevím, jestli to tady má smysl si k těm lidem dát cestu občas. Pochybuju o tom. No, jestli tohle máš stejný venku, tak to třeba ber jako nějaký nácvik. Jo. Protože tady ti každý asi pod vlivem těchto okolností řekne, dej mi pokoj, nemluv na mě, alebo pojď, já tě chci obejmout. Bude nálež, samozřejmě, to je jako tvrdý výcvik, venku budeš úplně pak... Nevím, to je jako, tak jako, co by mi tak napadlo. Můžeš vyjádřit, co jsi za emoce cítila. Tak u té první emoce, jelikož vím, jak to mám s Mirkou, tak co mám u ní, on mi řekl jako pravdu do očí, takže u ní necítím jako nic, ale samozřejmě, protože vím, že to tak mám, rozumíš? Možná tam prostě jsem cítila tu spokojenost, že to vím, že jsem si tím tak jistá, až jsem spokojená. Jo? Jo. Jo? Spokojená. A u toho druhého, teda špatnější věci nebo horší věci, to víme oba, já to cítím to samý. My jsme si to tu stejně několikrát řekli, že jo. Nevím, co mám vyjádřit, protože já jsem několikrát třeba i se snažila něco navázat, nebo i ty určitě. Prostě nějak to, nejde to. Jo, taky bych to tak nazval. Nebo já nevím, no. Jakože že to nejde, ale... že já bych nechtěla, ale my jsme tak každý jiný, že my si nemáme ani skoro. My jsme si teda povídali třeba o tom zranění, tam u toho baru, o kolenou. To jo, to najde společnou řeč. No. O škole určitě bych s tebou dokázala si povídat, jak jsme se bavili tady, jak učit třeba, nebo to. No, víc mě zatím nenapadá. Chodíš bosej, budeš nachcípaný ještě víc. Ale já si totiž nemyslím, že to je špatný, protože ty lidi ti sednou, nesednou, máš si s nima co říct, nemáš. A já jako z mýho hlediska, pro mě to není špatně. Tak to bylo špatně. Všichni. Poslední, jestli teda Pájo, a kdyby vám to nevadilo, kdyby Pájo to, co jsi říkala na Vlada, tak bys teďkonc udělala to stejný na Láďu. Něco dobrýho a něco špatného. Jo. Na mě protože na vládě to moc nevyšlo, nedořekla z toho a máli jste se u toho. A nemůže si vybrat. Já to udělám. Dobře. Bylo dáno. Jo. Takže s tebou je to těžší v tom, že s tebou neprožívám tolik emocí. Vůbec. S každýmkoliv tady ten člověk by mě, kromě teda Honzíka, ten by mě asi nedokázal pořádně nás. Možná to přijde ještě, kdyby pořádně se zrubeme. Ale s tebou, ty mě nepotěšíš ani naopak. Takže na tobě vidím dobrý to, že si opravdu v tobě vidím hodného člověka. Opravdu, opravdu takovej jsi, já tomu věřím. Ale co mě opravdu strašně štve, že to, co jsem říkala včera u tabule, tak to mě štve. Za ty dva měsíce ono to bude znít asi fakt dost tvrdě, ale prostě pro mě si jedna ledová kra. I když ty si to nemyslíš, ale já to beru teď po těch dvou měsících. Krabice? Kra. Kus ledu. Krát. Já bych taky chtěla říct, co jsi to cítil? Co se říct? Můžeš se kod něj obhájit, jestli chceš. Jsem to cítil. Nevím, to s tou ledovou pro mě nějakým způsobem mrzí, nebo, ale chápu to, nebo že si to myslíš, protože prostě to mezi náma jak to je. Jak můžeš chápat, že tě někdo nazve ledovou krou, když se tak necítíš?
Já nevím, tak je to její názor. Protože už protože asi ví, to, jak působí na lidi. Já nechci obhajovat, ale tak proč... Tak ať se obhaj sám. Dobře. Ježíš, Marka, já víš úkol. Prostě, jo. No, teďka zase nevím, co jsem chtěl říct. Tak dobře, beru zpátky jenom půlku. Vím, že... jsem řekl už době. Asi působím na lidi buď jako ten, já nevím, jak to říct, že nemyslím si, že jsem ledová král, ale radši tak působím, než já nevím, abych pak zjistil, že na lidi působím špatně, nebo že jsem no a o to jde, no. Protože ty jsi jinej a já jsem taky jiná. No, mě jedno, je. Že ty lidi tady se o mě budou myslet, že jsem úplně blba. Rozumíš, mě je to jedno, co ty lidi pro mě znamenají, já mám lidi venku. Samozřejmě teď jsou pro mě důležitý, já s nima teď tady žiju, no. Ale do života samozřejmě, až vyjdu, tak poznám, kdo se mnou bude chtít někam jít nebo prožívat nějaký život dál, ale zatím to nemůžu tady poznat, to jo, a mě to nevadí, když si o mě bude někdo myslet, že jsem úplně blbá. Mm-hmm. A prostě jsme každý jiný úplně. Ty nechceš, aby si to ty lidi o tobě mysleli. To by to asi určitým způsobem zranilo, víš? A zase mi právě asi míň vadí, když se mě myslí, že jsem ledová krá, nebo já nevím. Je to bezpečnější, viď? To bezpečnější. Je to, možná to zní jako blbě, ale jednodušší. Já nevím. Hmm. Je to prostě tvůj druh ochrany. Mm-hmm. Takhle se to dá chápat. Jo. Co tam ještě bylo? Já nevím, nevím, jak se ještě, jako, ještě nějak jinak obhájit. Neobhájit, emoce. Teď no. Dneska přišel zrovna ty dopisy a zjistil jsi v těch dopisech něco a to je to, že diváky zajímají nejvíc emoce. Má ti to nějak pomoct? Můžu do toho třeba vstoupit. Třeba mi to má nějakým způsobem pomoct, ale nebudu se kvůli tomu měnit. Já jsem tady takovej, jaký jsem, nebudu se násilně nějak nutit do nějakých prožívání nějakých emocí, když to necítím. Jestli prožívat nechceš, tak to dobře. A pokud kvůli tomu mám prohrát 5 milionů, tak jo, jsem to pořád dobře. Já jsem chtěla jenom vidět, jestli opravdu máš nevíhraje. Pocit, že je prožívat nechceš. Nebo dávat najevo teda. No asi nechci, nebo já nevím. Nemyslím si, že to... Nebo já se snažím tady dávat nějakým způsobem najevo emoce, ale třeba to nepřeháním, nebo... Není to až tak často, ale... Myslím si, že je dávám nějakým způsobem. Vůči lidem, kteří mám pocit, že si to zaslouží, nebo nezaslouží, že mě nezraní, nebo... Vůči kterým si to oni... můžeš dovolit. No. A tak to má pravdu zase, tak jako... Je to tak? Když to nechce projevovat, tak proč bych ale nám měl projevovat? Je to úkol, já se jenom tam, já ho mám do víc k tomu, aby se to tady někdo po tobě chce, tak to zhruba můžu velmi těžký. Já se můžu změnit a měnit svůj životní styl. To má jako v tady to má pravdu. Honzíku, ale tady to je můj úkol. Ale úplně v tady to má pravdu. Otevřít lidech emoce, tak promiň, že to zkouším. A dobře, nejde to, tak na to kašlu. V pořádku. Jo, tak se nerozčilujte hlavně. Okej, se nerozčiluju. Ty ne. Naopak, co má rozčílit? Já se ještě rozčílim na tebe. To je taky dobře. Chápeš, protože já mám nějaký úkol a ty mě omazíš. Upřímně. No jo, ale ty mu měnit, nebo ne ty, ale on tady chce někdo měnit život, tak když on to tady já může je. Já mu to neměním, jako pro mě. Ale oba ty mysleli dobře, životu. Ty jsi myslela dobře, já že jsi z něho jo, děti, cesta do pekla je vás dělá dobrý hlavu myslela. On to myslí dobře, že chce, aby byl takový, jaký je. A já chci jenom vidět, jestli ty emoce, co myslí dobře. Nebo jestli je opravdu prostě nemá tak silný na projevování. Každý má svůj názor, no. Jo, můj názor je, že mi připadá, že Ladě tady emoce projevil jednou, když Luce ukradl Andělíčka. Nikdy jindy. Cože jsem? Jo, ještě jednou, když jsi teda přišel ze spovědnice, no, ale ten smích jo, no, taky nebyl zrovna moc přirozený smích. Oh. Ježíš, to byl nejlepší v životě, to bylo, tak se blbě přirozeně směje, se smál očima, smál se nosem, smál se ušima, jako, to bylo přirozený. A smál se nejlíp za celou dobu, co tady byl. Takže ještě někdo? Hele, Láďo, můžu být jeden dotaz, no. Zvládnevě od tématu. Když slyšíš dobrý for, zasměješ se mu? A nebo to uděláš, aby jsi nebyl trapnej? Ne, ne, to, ne se směju, ale musí být ten for dobrý, musí mě rozmát fakt. No tak já něco zkusím vymyslet časem. Dobře. Směje se. Prosím? Že se směje. Tak to je prima. Když mám náladu, tak se směju. No třeba, tohle to byla malá emoce, co si právě teďka předvedl. Malá, ale je tam. No. No, ale zjistě je velký.